Sie rief mir Worte ins Gesicht, die Zunge Lust gestreut. Verstand nur ihre Sprache nicht, ich hab es nicht bereut. Teď se pojím dolů. No tam, co tam je? Kde? Tady dole, u kyblu. Jo. Bonjour, merci.
klepe, klepe ty. Señorice Marquise, bonjour, merci, crevetti alla mise. Madame, menuji se Franz, ona na mě pakle bude Franz. Kolem a kolem za to ví, a je ztratil jsem glanc. Franz Weintraub. Señorice Marquise, mila, mila, s'il vous plaît, bonjour, merci, crevetti alla mise. Jak jsi měl, jo? Se trefit, vole, u karmu venku, jo. Dobré, no. To tak. To jsi tam vyzkoušel, ne? Vendy, kde se, jako? Meteo Friends. No je horko jako v piči, vole, nikam nechoďte, vole, ještě tady přijou Rammsteinu, vole, bude horko jako v prdel ještě větší, no takže, tak. Tady je vidlička, to bude dobré. To bude dobré. Tady píšou, Führer, dejte, tak asi jedno propíchnout. Tak. Jsou chytří Francouzi, piča, vole, pič. Zlovím. To kurva nejde. Čuráci, vidíš to? Musíš to ohrát, ne? Tak už to má žičku.